Ty jsi spokojená se svojí domácností? S úklidem a podobně? Tak myslím si, že to není tak špatný. Není? Ne. Co je špatný tam u mě? Všechno. Tak se obávám, že úplně všechno. Konkrétně? Všechno. Řekni mi upřímně tvůj názor na moji ženu. Absolutně nemožná. Díky. Mohl bys jí mít? Nevím, jste prý spolu 16 let, tak já bych za těch 16 let bych byl 15 let a 12 měsíců rozvedený. To ti řeknu rovnou. Tvoje ženská je úplně úžasná ženská. No, to asi myslím. Protože u nás to bylo přesně obráceně. Musel jsem si z jejich práci dovolenou udělat všechno sám. Nemohl si mi tam nechat ani chvíli. Ani s dětma, ani vařit. Jedno jídlo, katastrofa větší než druhá. Protože jsem to nedával, šáhne. Ty jsi mě schazoval, chápeš já to? Já jsem ti schazoval. Ano, já jsem udělala druhý oběd. Tvrdí, že oběd? Jsem mu dala, ano. To oběd? Bylo co? To byl prosím oběd. Tě, přestaň. Připálený řízek, vysklej. Ne, já jsem ho měla trošku. A studená bramborová kaše bez ale másla, chudnalo, bez to je chuti. Zajímavý. Já jsem doma uklidila, jsem... Uklidila, to tvoje uklízení, od toho jsem tě taky musela odstavit. Jsem špatná já, že jo? Já jsem se snažila, když jsi mi co šla dělat, tak si, ne, prosím tě... A co jsi udělala, to jsi zkazila. My jsme na něco zvyklí, já jsem ti to řekl. Ty jsi mi nedal příležitost, víš? Tak on se bál o děti, že jo, určitě. Já jsem ti dal příležitost, ale ty jsi ukázala. Já jsem to prostě šel jsem na pivo, za půl hodiny mi píše Blanička, že mám přijít domů. Děti nezvládla. Je pravda, že 10 dní, co jsem tam byla, ani jednou se nerozčílil. Holky za mnou chodily a říkali, teto, to je tak dobře, že seš tady, tatínek se nerozčiluje. Zjistil jsem, že ne já, moje děti zjistili, že jsi úplně k hov... Chápeš to? Ty nejsi k ničemu, ty vole. Je líná a laxní. Hele, já musím jít pryč. Fakt sorry, já bych jel pěstí. Moje stará stojí za p***u. Ta moje stará je fakt kupuje na ho... Jo. Takhle se chová doma, jo? No, asi to bude fakt no. Jsem rád, že ten chlap řekl, že moje ženská je úplně jako jenom, že ona si to furt neuvědomuje. Ona prostě kráp. A on mi to celou dobu říkal, že se mi tam o nic nepostará a já byl úplně... Postarala jsem se já? Ona jo, to ví. A to jsem chtěla. Dík. Takže výměna splnila svůj účel. Vlastně. Já jsem vám chyběla a ty jsi se staral o domácnost. No, o všechno. Ale jinak se nebude měnit nic, vej. Ne, nic zásadního určitě. Tak. Ne.